Říkám, že v tom bankomatu bylo 15 až 20 tisíc. Ty stroje mají větší cenu než peníze uvnitř. Vypisují za ně odměnu. Odměnu za bankomat. Kdyby tak ty peníze byly Kdybych to byl mý. já, tak bych se rozšoupl. Vzal bych holku do dobrý restaurace jako Red Lobster. No, to je fakt třída, Red jo? Lobster je jen rybí restaurace, žádná třída. Nebuď protivnej jen proto, že já jim krevety a garnáty a hřebenatky. Ty jsi fakt ignorant. Možná nevíš, co hřebenatka je. Víš, že to není mušle, víš A to? víš, že mi lezeš na nervy? Kondomy! Peppersky, když už je pozdě. A co ty psy? Dívej ty psy, Ben, Vždyť ty máš ráda psy, ne? abych tě nepraštila. Už jsem ti to říkal. Ale jestli chcete psa, tak když koupíte tohohle, dostanete malýho za polovic. Nevracej se. Jo. Odvedu si svý psy. A už jsem nikdy nepáchnul. Co pak ho chceš podříznout? Ty, Kelvine, jak se ten kluk jmenuje? Ricky, říkal jsem ti to 4krát. Ricky, Nehejbejte se, Ricky, klid. Co? co mu to tam sakra děláš? Jenom se ho snažím oholit jako v těch reklamách na Gillette. V tom je s váma mladýma dneska problém, nic totiž neumíte. Sedíte si, koukáte na telku a posloucháte toho Jigu Raye nebo koho vlastně a všechny ty lidi s tím jejich hip-hopem a nic neumíte, ukažte. Vadí vám to? Riku, setři mu to a zakloň si ho, prosím tě, A Afriko, dej mi horký lučník. Dinka, Eddie. Říkám Dinka. vám, ty mladí kluci nic neumí. Já vás nabídlím, jo? Dej mu ten ručník na tvář. Dobře. Připrav si pěknou mídlovou pěnu. A teď pojď sem ke mně a něco se přiuč. Nales to tam, Ricky, nales mu to na tvář. Za mých časů byl holič víc než někdo, kdo vysedává v barevný košili a s trenkama venku. A za mých časů byl holič jako psycholog, byl módní expert, byl stylista, pasák, zprostředkovatel. Ale problém s váma dneska je, že neumíte řemeslo. Nectíte historii. A potom úplně vážně máte tu drzost chtít být někým. Chcete, aby si vás někdo vážil, ale získat si úctu něco stojí. Rozumíte? Koukněte sem, starý. Ale dálí Bůh, budu ušetřen pohledu na to, jak všechno, pro co jsme pracovali, je zničeno těmi, co nic neumí a je jim to jedno. Kelvine, Musíš se ujistit, ahoj, že lásko. kůže pěkně Můžem napnutá, si promluvit? rozumíš? A pak to jde samo. Vidíš, je to hladký. Až bude hotový, bude mít tvář jako Gary Coleman.